velkou zájmovost, snaží se dohledat vzorek, jo, nemůže to docentrovat, je to opravdu hodně těžké to hledání, máme nález, bez do toho hradí. Máme tady několik možností. Teď třeba je někde v nepřístupném terénu, nebo můžeme toho zraněného třeba vytáhnout z nějaké díry, kde se není možné k němu dostat. Prostě zajišťuje neustálý dohled nad zraněným. V této vlastně konfiguraci to má dosah do výšky 40 metrů. Vlastně ten záchranář spolu s tím zraněným se vlastně tímto způsobem transportuje zas. Limity tady toho žebříku jsou při vysunutí plném může do 10 metrů větru za sekundu, což je nějakých 36 km/h.